Lidi, dobrý den, dámy a pánové, dneska jsem při novém videu a dneska budeme dělat urbexy, takový brutální, řekni. Na štoru. No bude to brutální, teď ještě 23 minut, cestujeme tady už skoro půl hodiny. A tak, já vám tady ukážu cestu, kámo. Já jedu vyhodit zmrzlinu. Kámo, koukej. Otevři. Ne. Kámo, normálně to otevři. Takže můžete se těšit, kámo. Lidi, teď tady tohle bude asi oné video jak blázen, protože my si to teď snažíme najít nějaký vstup, nevíme, či to je tady, za tímto plotem, nebo tady, takhle. Fakt vážně nevíme lidi, kdy máme jít, my na tohle stříhneme. Budova, kterou jsme lidi celý čas kámo mysleli, brácho. Lidi, za tohle, kde jsme šli, kámo, jak dlouho, kolik hoďku, kámo, že jo? Kámo, hoďku jsme tady šli, kanej. Tohle se oplatí. Ale, kámo, lidi, tenhle like se oplatí, protože takovýhle videa, kámo, nenajdete nikde, kámo. Že jo? Jedno je. Takovýhle, kámo, videa nikdy nenajdete, kámo, že jo? Jo, lebo je jedno. Kámo, je to zamýšľané toho. A tam, jak je s tou baterkou, tam úplně v středě areálu, tam je taková, kámo, taková, potřebujeme tady kouknout tohle. Kámo, žádnej tam je vstup cez otevřený okno. Tam druhou stranou jsou prkna na okne a není to zabarikadovaný. No ale tam vůbec, kámo. Tak tam jedeme, pojďme. To sypíš. Kámo. Tady jsme snažili dávat dolů. Jedeme tam, kapi. Vypadá to tak. Já jsem se pochcel tyhle sochy, kámo. Kámo. Kámo, tady jsou svíčky. Tam je nějaký areál, kámo. Kámo, já nechci být při tom domě, kámo. Pojďme rovnou do budovy, kámo. Vypadá to, že dost dlouho. Bacha, lidi. Bacha, kámo. No tak tohle teď právě, kámo, začíná. Zapínáme baterii. Ale tady není vstup, kámo. Tady někdo chodí, kámo. Kámo! Tak tohodle jsem si, kámo. Lidi, jedem do prdele. Lidi, tak tohle to. Lidi, tam někdo je, kámo. Ty kokosko.
Kokoska. O, tady je kámo na půdu. Ty kokos, kámo. Tam budeme na tu půdu, kámo. Jo, kámo. Tady. Otvorili sami Otevřeli. Proč? Tady. Jo. Tohle je brutálka. Kámo, tady je zlatý ony. Tady se kámo propadá. Jo, jo. Lidi, tady je to brutální. Asi nejlepší. Lidi. Neříkej tak nahlas. Lidi. Lidi, tohle je asi jeden z Tady se i zem, kámo, propadá. Tohle je jeden z nejbrutálnějších urbexů, kdy jsme, kámo, kdy byli, kámo. Tohle se na tohle. Na tohle neopírat, kámo. Tamhle jsou. No tam ty, kámo. Tak tohle je jedno z lidí. Počkej, dám foto pak. Ty tak. Lidi. Tak tohle mi, kámo, neříkej. Tohle mi neříkej, kámo. Jo, lidi, je to tu spasté. Počkej. Lidi, kámo. Tak co je tam dole? Tohle je brutál. Dávo. Kámo, lidi, tohle je vila, kámo. Tohle není něco, kámo. To není něco, mini. Kámo, tohle je lidi vila. Ty kokos. Lidi, tohle je vila. To mi neříkejte, že tohle je obyčajný, kámo, urbex. Tohle je vila, brácho. Tady bydleli, to muselo být to rána. Kámo, takhle se ráno zobudit, kámo, na ten balkon, úplně se vyloží, kámo. Tohle vila. Kámo, to dobře dlouhý lety, kámo. Jo, ty košo. To dobře, kámo, dlouhý lety, kámo, tady nikdo nebyl. Jo, a tam bylo 3 hodiny. Kámo, kámo, takhle ráno se probudit. Tady si, kámo, pady, kámo, takhle chodil. Tam je nějaké něco na foté, kámo. Koukejte se na tu, kámo, podlahu, to je něco neuvěřitelného, kámo. Wow. Tohle je brutální urbex, kámo. Tady jsou nějaký kódy, kámo, já se tady podpíšu, kámo. Tak já se tady podpíšu. Samo je tady, tak já dám, že S, U. Dobře, a ještě dáme jméno. Zivka dá vo. Máme tady, kámo. Podpisy jsou ready. Koukejte se lidi na to, co se... Tak já dám tady dátum. Aký je dátum dnes? Kámo. 12. 2025. Počkejte. 205. Kámo. Tak tohle je fakt hardcore. Chci ještě popsat, kámo. Koukejte si, kámo, tady dokonce ještě 7. 2025. Já nechápu, proč tady vstup je kazaný, kámo. Koukejte si, Alex, že je tohle, kámo? Nejdeme už po druhý tady. Brutální. Že je tohle tady brutální, Alexi?
Koukejte se. Tam dole pozemí. Pozemí postav. Ty kokos. Kámo, tady jsou nějaký spisy. Tady pozemík. Ale kámo, lidi, tady je strašně málo grafit. Tady skoro grafity vůbec nejsou. Kámo, tu sochu postavme. Kámo, tu sochu já chci mít postavenou. Tohle, aby se někdo, kámo, vyplašil. Tam jsme byli. Kámo, já jsem tam byl. Kámo! Lidi. Tak to. Lidi, tohle je okej. Tamhle bylo něco fakt. Nekřič, kámo. Ale Alex, nedělej takový vlastní zvuky. Jo. Nekřič. Kámo, tady byl Janka. Ajde, pič. Počkej. Pojď tady. Kámo, nemůžu vynechat ani jedno místnostka. Nedá se. Jo, kámo, záchod jde. Ani nejsou. Tady bylo dost lidí, kámo. Kámo, tam jsou taky růry. Kámo, co když tam, kámo, hodí? Ty kokos. Počkat. No tak, kámo. Jak jsi žrát? Ty kokos, kámo, pojistky. Co? Tahle nic nezabere. Tohle, kámo, já si myslel, že to bude plno narvaný, kámo. Jo, kámo. Kámo. Lidi. Můžeme se to někde vyštat? Dobrá. Jo. Pojď. Rychle to tady lidi projdeme. Já jsem tady slyšel nějaké. Víte jaká? To je to podzemí, kde jsme chtěli jít. Kam pojďme tady? Tady máte mě to láká. Já tohle je skvělé. Protože možná tady někdo je a já se to spojím. Tak já chci pičku. Kámo. Tak tohle je brutálně hezký. Lidi tam. Lidi, ticho. Lidi, kamo, tady jsou nějaký... Nedělej to, kamo. Tady jsou nějaký brutkový lidi.
Ako vylevo. Kámo, tady je tohle. Tohle, kámo, se jdeme domů. Tohle jede ku mně. Kámo, tak tohle jede ku mně. Pojď tady, kámo, jedeme tady lidi, tady. Tady, vemeš mi to. Vemeš? Kámo, lidi, tak tohle je tady brutální. Podzemí. Lidi, kdo se cítí na tohle podzemí? Já tam určitě jedu, kámo. Tady boty, kámo. Kdo by chtěl boty, tak tady vám ji rovno vystavím, kámo. Kdo by fakt chtěl boty, kámo. Kámo, skoro jsou to takéhle dost úst. Uhlí. Kdo by chtěl lidi uhlí? Na grill rovnou tady, kámo, má. Tady ještě, kámo, úplně chill. Tohle je úplně chill, kámo. Já zkusím zažnout, kámo. Tam je, že help. Je to tady lidi extrémně jedno. Znal. Já jsem se pochcel, kámo. Kámo, tak tohle blázne. Kámo, kdo by chtěl, kámo, domů židli? Takovouhle židli, kámo, kdo by chtěl? Kámo, koukejte se, já vám to tady vystavím, kámo, kdo by chtěl novou židli. Ale kámo, nedělejte, nekrácte, kámo, věci. Jenom kdo by měl, kámo, záujem, fakt. Tohle je ta místnost, která byla zabarikádovaná. Židle, samé židle. Počkat, kámo, já jsem slyšel hlasy. Kámo. Tady je Co tady tyhle písky? na zahasování ohně. No, asi nevím. Počkat. Si myslíš, že jsou ty dveře, kámo? Otravné židle. Lidi, tohle bylo. Ale kámo, tohle, tady byla nějaká... Lidi, tady něco bylo, kámo. Tady je studně. Co seš dement, kámo? Lidi, tady je Lidi, tady je studně, koukejte se. Co tohle dělal? Jo, tohle je luxusní. To jak se leskne. Počkej, otoč to. Já jsem to už Za nějaký, kámo, skříně tohle bylo. Kámo, počkat. Koukejte se, kámo, kolik chrobáků. Tady. Lidi, tak. Kámo, tak tohle. Nejsme tady, kámo, sami. Lidi, nejsme tady sami. Jedeme co nejsme. Lidi, jedeme co nejdřív. Lidi, jedeme co nejdřív a to brutálně rychle pryč. Lidi, tady někdo je, kámo. Počkej, já se optám, či tady někdo je. Je tady někdo? Kámo, nic se nehlásí. Pojď do prdele, kámo. Já jsem Lidi. nějaké kričení o pomoc. Kámo, lidi, já vám něco chci říct. Nechoďte na takovýhle urbexy sami, protože víte, co se tady nám teď stalo. Že tady, kámo, nejsme sami. Vůbec tady jsme nebyli, kámo, sami. Někdo tady, kámo, je s náma. V téhle budově, v tomhle areálu, teda v téhle budově, kámo, téhle, co je za náma, někdo je, kámo. Někdo v tomhle areáli, kámo, je. A ten
Celý sme prošli lidi. Tohle celý. Drž. Počkaj, ešte jedno. Drž. Part 2 bude tohle, že sa dostaneme nahoru na střechu a budeme tam chodiť. Takže i pivnice, i všechno, co jsem říkal. Budeme do tyhle kaply. Kámo, tam někdo je. Půjdeme do ty kaplí, my se teď otočíme, jedeme do prdele, kámo, jak se říká. A part 2 vyjde brzy, takže se můžete těšit a následovat. Lidi, my jedeme co nejrychlejšie pryč, protože tady, kámo, někde pes štěká. Tohle je areál, štěká, kámo, tady pes, takže tohle je nejbrutálnější video na světě. No, tak asi naschle už. Kámo, tam někdo je. Jde do prdele, kámo. Jde do prdele, kámo. Ti říkám, kámo. Nashledanou, vidíme se příště. Part 2 už je brzy, kámo. A naschle. Lidi, tohle bude part 2 taky. Tady se nějak dostaneme. Tady někde.